Pojďte s námi do hlubin dávnověku. Do doby starých bájí, pověstí a mýtů, i do doby bohů, kteří dali jména dnům našeho kalendáře. Cesta nebude jednoduchá. Musíme překročit hranice desítky států i tří kontinentů, přeplout několik moří, abychom se pokusili oddělit zrníčka pravdy od romantických nánosů, které přikryly skutečné události našeho kontinentu. Evropy. Kníže Svatopluk již se na smrtelném loži kázal přinést tři hrubé pruty. Svázal je a svolav tři syny, žádal, aby je zlomili. Nedokázali to ani jeden. Poté rozvázav pruty, dal každému po jednom. Každý svůj lehce zlomil. Tak jako jsme putovali po západní hranici Slovanů i jejich severní výspě, kde sídlila hlavní slovanská božstva, nyní se pohybujeme po jihovýchodní hranici. Je to kraj žírných luk a úrodných polí podél řeky Sprévy. Jižní hranici slovanského panství odděloval od říše římské tok mohutného Dunaje. Na jeho břehu vytvořili Slované první státní útvar ve střední Evropě, Velkou Moravu. Vznikla roku 833 spojením Moravského a Nitranského knížectví a zahrnovala území dnešního Česka, Slovenska a Maďarska. V době knížete Svatopluka se vliv státu rozšířil všemi směry, až se dotknul obou moří, na severu i na jihu. Odkud a kudy sem Slované přišli? Celé stěhování národů pravděpodobně začíná někde ve střední Asii, kde vysychají stepy a jak se zužuje prostor pro lidi, tak právě ta turko-tatarská, turko-mongolská plemena narážejí někde na Góty, u Černého moře ty narážejí na Slovany, že jo, a dochází k takovému jako k obrovským vlastně přesunům lidí všemi směry. Tady, když jdeme vlastně kolem toho Dunaje, kudy putovala většina těchto etnických vln, tak si člověk vlastně hrozně uvědomuje ten rozdíl oproti severu. Jo, jsme sotva pár kilometrů tamhle od Karpat, od Slovenska a tímhletím územím, který bylo kolonizovaný mnohem delší dobu a kde je velice silný římský vliv. Tady ta Petronella Carnuntum, vlastně stále ještě na dohled z Bratislavy, to bylo antické město, které mělo pravděpodobně až 50 tisíc lidí. Když odsud odcházeli pod tím náporem těch barbarů, kteří se nezastavili ani za Dunajem, že jo, a vlastně se tlačili na Řím, tak se vypráví, že odtud odcházelo 10 tisíc žoldnéřů, 10 tisíc vojáků. Představte si, to je prostě jako pomalu armáda České republiky se všemi zbraněmi. A teďka ty žoldáci byli tu ze Sýrie. Jo, někteří byli Frankové, někteří byli ze Španěl, takže to byla vlastně taková jako sebraná soldateska mnoha tisíc lidí, která se jako dává na pochod. A teďka do toho přicházejí Slovani, v podstatě jako barbaři, jsou jako jednodušší. Úplně jako žasnete nad tím, jak prostí vlastně jsou a zároveň jsou plní síly a ti vítězí na dalších 1500 let nejméně. Slované do střední Evropy přišli s plejádou bohů, kteří se přizpůsobili vnitrozemským podmínkám. Bělobok, bůh slunce, Černobok, bůh zla, Radegast, hromovládný Perun a další. Před vznikem Českého království existovaly ve střední Evropě dva velké slovanské celky. O tom prvním, o Sámově říši, toho víme vlastně hrozně málo. Tu Sámovu říši já si představuju tak jako
Súdán někdy jako v 19. století jako takové území třeba Vadaj a Bornu, to byla poměrně rozsáhlá území, kde byli kmenoví náčelníci. A čas od času se stalo, že jeden ten kmenový náčelník dokázal sjednotit takový jako hašteřivý kmenový vůdce. Ti kmenoví vůdcovi normálně třeba s nepřítelem vyjednávali jako separátně a snažili se mu podlézat, jo, nebo bojovat s ním, nebo získat nějaké výhody, ale tu a tam se stalo, že se objeví prostě výrazný člověk, zřejmě jako kupec Sámo, dokáže to celé jako sjednotit a tím pádem celá tahle ta sjednocená velká oblast se několik desetiletí dovede bránit třeba Frankům. Druhý velký státní celek je Velká Morava. A to už je doopravdy o něčem jiném. Tam už to nejsou jenom ta jednotlivá, napůl nezávislá knížectví, jako je to soustátí, ale tam už je to jako centralizovaná říše. A taky když se podíváme, jaké je dědictví Sámovy říše, mně to přijde třeba jako, já nevím, politické koalice, které se neustále proměňují, jo, tak to je jako něco jako Sámova říše. Ale Velká Morava, to už je vzatá franská říše jako Karla Velikýho, je to adaptovaný na slovanské poměry a už je to záležitost, která jako dědictví ovlivní vznik nejenom Českého království, ale taky polského a maďarského. Jižní Morava byla pro příchozí Slovany ideálním místem k usazení. Úrodný lesy chráněný prostor na pomezí franské říše, skrytý a poněkud stranou od dotírajících Hunů a Avarů. Byzantský císař Konstantin VII. Jej poprvé nazývá Megalé Moravia, Velká Morava. Velkomoravská hradiště jsou pevnosti v lužním lese. My si to dneska už tak jako neuvědomujeme, ale ten lužní les, zejména podél Moravy, že jo, a pak podél Dunaje, chránil tato sídla lépe než vysoké hory, protože to bylo v podstatě jako neprostupný nebo velice obtížně. Pohansko u Břeclavy, jedna z těch hlavních pevností v tom lužním lese, kde bylo objeveno několik set objektů sídelních, jsou takové ty slovanské polozemnice, jedna z nich je tady rekonstruovaná za mnou, je jako velice jako pěkně udělaná. Vidíme, že vcházíme dovnitř, tak jako zhruba půl metru až metr, je to proto, že tam je jako teplo, vlastně i v zimě, v rohu je pícka, vpravo je něco jako postel, ze zhora prostě visely pravděpodobně potraviny. No, pojďte se podívat na slovanské bohy. My nevíme, jestli takhle vypadaly, protože se zachovaly jenom kůlové jamky, ale v jiných částech Evropy známe slovanské kůly vlastně jako s hlavama vlastně. Takže tohle je rekonstrukce. Ono už samo jméno Pohansko, že jo, jsme jakoby uprostřed toho pohanství. Co to znamená? My s velkými potížemi rekonstruujeme to pohanské náboženství starých Slovanů. Je to způsobeno jednak proto, že ti Slované přicházeli z různých částí Balkánu a přijímali do sebe různé další vlivy. První věc, to znamená, nebyla homogenita kultu. Druhá věc je ta, že jiný kult mají vždycky elity a prostí lidé. Jako elity mají tendenci k velkým bohům a k jednoticím principům. Prostí lidé mají takový ta svá lokální božstva. Co ale můžeme říct jako univerzálního o náboženství Slovanu? Především se zdá, že to byli uctívači ohně. Tady přímo na Pohansku se byly vykopány jako centrální jáma s ohništěm a okolo toho 8 dalších jám, které možná patřily různým kmenovým skupinám, rodinám, anebo prostě jenom jako reprezentovaly různé aspekty teda toho božstva. Druhá důležitá věc pro Slovany bylo vždycky slunce. Jo, takový slunce, život, zrození. Dokonce se zdá, že i ta koleda vánoční, že to je kus prastarého vlastně pohanského zvyku, kdy ty koledníci obcházejí s malým dítětem, který v tom původním náboženství to bylo slunce, který se má zrodit, že jo, a v tom křesťanství je to ten Ježíš, který se rodí akorát v tom okamžiku, kdy to slunce sílí. Brzy po spojení obou území požádal kníže Rostislav papeže o zaslání křesťanských učitelů na Moravu.
Bylo mu jasné, že jeho země, aby byla respektována, potřebuje přistoupit ke křesťanství. Papež nereagoval. Proto se obrátil na byzantského císaře. Na Moravu proto dorazil Konstantin s Metodějem. Mikulčice byly velice pravděpodobně hlavním městem říše, která byla stejně velká jako Rakousko-Uhersko. Když mluvíme o Velké Moravě, tak se nemůžeme vyhnout jedné podstatné věci, a to je její duchovní základ. A ten duchovní základ, to je základ řecké kultury. Je to ten slavný Cyril a Metoděj, kteří sem přicházejí, dávají písmo, ale také překládají Bibli. A jedná se teprve o třetí překlad Bible do evropského jazyka. To znamená po latině, řečtině, najednou Bible se tady objevuje poprvé po 500 letech znovu ve staroslovenštině. A to je právě to, že ty velké říše jsou velké nejenom tím rozsahem, ale taky duchovním dědictvím. My to dobře vidíme na říši Karlově, že je taková ta karolínská renesance, kultura, jednotné míry, systém cest, liturgie. Pak to vidíme docela pěkně na té Velké Moravě, taková ta slovanská vzájemnost. Něco, jak dneska je každý jako vlastně sám za sebe, že? Tak co jsme už jako zapomněli, ale to 19. století ještě jako hrozně dobře cítilo, že vlastně Češi patří k jeho Slovanům, jako ten Balkán, který se tak jako odtahujeme dneska, tehdy nebyl zapomenut, ale byl jako velice živý. A pak tady pochopitelně ta tradice, prostě ta náboženská, taková ta, já bych řekl, taková ta zpěvná, krásná a malebná, moravská, ale původně tedy ještě byzantská, či řecká a východní prostě tradice, která dbá víc o duši než o peníze. Velká Morava se po přijetí křesťanství stala respektovanou říší. Největšího rozmachu, ale i rozlohy dosáhla za panování knížete Svatopluka. Počátek jeho vlády je poznamenán četnými střety s Franky. Svatopluk v nich zvítězil. Co to je národ? My známe více definicí národa. Většinou se ten národ týká jazyka, místa a společné historie. Ale slovenský historik Jan Steinhiebel nabízí trošku jinou, možná přesnější definici. On říká, národ to je skupina lidí, kterou spojuje společná bolest, společná tragédie. Tak když si to promítneme na českých dějinách, že kdy nejvíc držíme pohromadě ve chvíli prostě nějaké úzkosti, 30letá válka, nebo když srůstáme opětovně dohromady jako v husitství, nebo když vzpomínáme na první nebo druhou světovou válku. A všechny ty tragické okamžiky mají v sobě nějaký jako zárodek velikosti. To my si vždycky tu velikost uvědomíme tak jako mimoděk. Třeba jako když zvítězíme jako v hokeji. A co jsou teda Češi jako národ? Jako ono to asi není jenom jako o té bolesti, ale ono je to o tom, čemu se říká etnogeneze, ten vznik vlastně toho národa. Představte si, že Češi jakoby do té české kotliny a pravděpodobně právě tady zrovna z toho Podunají prosakovali po takových malých kapkách. Pak se ty kapky měnily v jednu nebo ve dvě vlny v 6. a v 7. století. Pak vzniká, že jo, nějaká centrální vláda, vzniká jednotná kultura a z těch různých kapek a vln, ale zbytku zajatců také a zbytku původního obyvatelstva a utečenců před Avary, že jo, a utečenci od možná někde až od Černého moře vlastně vzniká český národ. Mapa Velké Moravy a slovanského osídlení se protahuje daleko na sever, do nitra současného Německa. Ledovec se odtud stahoval někdy před 12 000 lety a zanechal za sebou jako písčité půdy, jako nízké pahorky, prolákliny, to byly vyplněné jezery. A do této krajiny, že přicházejí posléze po těch několika kulturách Slované. A teďka, jak se opevnit
na takovém území. Takže vymysleli někdy od 9. století systém kruhových pevností, které byly obklopeny vodním příkopem a často ještě byly lokalizovány v bažinách. Takže vůbec jenom dostat se po nějakém haťovém mostu k takovéhle pevnosti bylo velice obtížné. My jsme tady u Chotěbusy, jmenuje se to Raduš, a je to takový jako krásný příklad nově zrekonstruované slovanské pevnosti. A k té rekonstrukci taky došlo takovým jako docela kuriózním způsobem, a to je to, že tady všude v okolí pod náma je hnědé uhlí, to bylo vlastně vytěženo, přitom byl zničen ten archeologický záznam a Němci se snaží aspoň část té paměti vrátit v podobě malých muzeí nebo pevností, jako je tahleta. Na počátku byla pověst o knížeti Svatoplukovi, jeho synech a třech prutech. Synové se otcovou radou neřídili. Za vlády Mojmíra se od říše odtrhují české kmeny, aby založili nové království. Čechy v čele s Přemyslovci. A také báji o praotci, o zemi oplývající mlékem a strdím. Jenomže o ní už víme, že je to jen pohádka. Tenká a někdy nezřetelná je nit oddělující pohádky od historie. Platí to před tisíciletími stejně jako dnes.